Je to město vojenské, říká se mu město Žižkovo. Nad hlavou nám tady lítají ocelový draci a těm říkáme gripeni. Vítejte ve městě, zítra vás čeká velká bitva. A tak vám chci v ní popřát hodně štěstí, ale dneska, až se ubytujete ve svém táboře, tak si užijte dnešní večer, zapálte ohně, nakupte si maso od Markitánek, užijte si dnešní večer, dejte si pivo a víno a zítra bojujte za svého krále, císaře a zvítězte. Bůh bude stát při vás určitě. A když ne Bůh, tak historie. A ještě tady máme jednoho rychtáře ze Starboče. Dobrý den, dámy a pánové. Já si dovolu vás pozvat jménem pořadatele Svazku obcí mikroregionu Sáslavsko na zítřejší akci do obcí Horky a Bračice, kde je pro vás připraven bohatý program a hlavně ve 14.30 začne velká bitva za účasti několika vojsk, takže vás srdečně zvu. Připraveno je bohaté pouštění a spoustu doprovodného programu, který začíná od 10 hodin. Díky a těšíme se, že dorazíte. Dámy a pánové! A generál Wachtmeisterem Turnem výpravujeme se zástupcem Richtáře města Čáslaví inspekci vojsk, které budou očekávat útok císařské armády, která přijde někde odtud. A budeme věřit, že útok prorodného císaře a jeho ministrů, kteří mu za ten vyvaze, vojáci jsou zcela vystrojeni pod vedením důstojníků. Máme zde i kontingent uherských nekatolických vojáků, které jsme přijali do armády jako tvrdé bojovníky, ale spolu máme, oni nikdo nerozumí. Protestují neustále proti něčemu, zvláště nízkým mzdám. Vojáci jsou plně vyzbrojeni,